Mám krizi středního věku. Ahoj. Říkal jsem si... A takhle jsem opravdu vypadal, když mi bylo 20. A říkal jsem si, že s tím něco udělám. Nicméně, možná se to odrazí dneska i ve výkladu. Máme tady karty truchlení. Tak se na to podíváme. A chodilo mi říct vlastně skrz tu paruku, že leckdy mně se stalo, že na proces truchlení se nabalila krize středního věku. Radši, ale ty ještě nejseš tak starý. Zajímavý je, že jsem si toho taky nevšiml. A v té krizi středního věku jsou třeba i věci typu muž přišel o své vlasy. Já jsem nad tím takhle nikdy neuvažoval. Konec konců o paruce jsem začal uvažovat až na tatínkově svatbě, kdy bylo pod mrakem a kdy jsem si vůbec neuvědomil, že si spálím hlavu. A mě to naštvalo. Po letech. Konec konců holou hlavu mám už pomalu od svých 20, když to přeženu. Ne, někdy v roce 2014, 13 jsem začal ty vlasy holit. Páč, už jich tam bylo jenom pár a tak. A člověk nosil kšiltovky a čepice a šátky a ještě poslední záchvěv, co jsem měl se svými vlasy, že jsem se nechal dát syntetický dredy a tak. A pak už jsem to shodil definitivně. Ale vlastně ty šátky, čepice, dokonce i klobouk, všechno jsem vyzkoušel na tu hlavu. Všechno. A teď jsem šel na tu svatbu a říkal jsem si, no jo, co si mám dát na tu hlavu? A až když proběhlo to, že se mi spálila ta hlava, to bylo hrozný, celý týden to bolelo jak sviň, tak jsem si říkal, parochňa by bylo řešení, že? A tak jsem začal zkoumat a říkal jsem si, že si ten svět paruk jako objevím. Dokonce jsem navštívil obchod s parukama. Ne, že bych byl marnivý, já jsem uvažoval čistě prakticky. Už mě unavovalo furt mít spálenou hlavu. Teď to naposledy bylo jako echt. Mě to fakt naštvalo. Ale ne vždycky chce člověk nosit kšiltovku. Ne vždycky chce nosit čepici. A vždycky u čepice, sundej si čepici. Co to máš na hlavě? Sundej si to. Ne, že by se tím člověk tak nějak řídil, ale pořád to mám jako uložený, že jo? Když jsi v místnosti, sundej si čepice. Nicméně. Voilà. Radši, když má paruku. A tahle zrovna je velmi podobná tomu, jak jsem nosíval vlasy dřív. Možná bych vám tady mohl dát pro srovnání fotku. Podobná, neříkám stejná. No, a teď se vrátím k té krizi středního věku. U muže, nevím jak u žen, u muže to jde dost plíživě. Ženy to vidí jednoduše, naroste mu pupek, já nevím, zdětkovatí takzvaně. Což o to, ale co to vlastně je krize středního věku? Ale jsou to všechny jako nenaplněné ambice toho muže třeba. A jsou to najednou ty touhy, třeba ty touhy
po mladších partnerkách. A v mém případě bylo hodně zajímavé, že to taky jako tak nějak šlo mimo mě. Já jsem si vždycky tak vybíral starší partner, že mi to vlastně bylo jedno. Jako mladší mě tak moc nezajímali. O to víc mě to vlastně překvapilo, že teď najednou vidím víc ty věkový rozdíly. No, pojďme se podívat do karet, co nám k tomu řeknu. S čím se to namíchá? Pak to byl ještě jeden důležitý poznatek, že když jsem ji jako sundal, poprvé, když jsem si ji nandal, když jsem si ji pak sundal, říkám, tyjo, to je úplně někdo jiný najednou. Nevím, jestli bych na to měl nosit ji. Jako pořád. Třeba časem. Já jsem koukal i na různý druhy, jako fantazy, takový paruky, jsou moc pěkný, možná si tady občas nějakou nasadím. Aha, ještě bylo zajímavý, tak jak jsem v posledním videu mluvil o tom, že jsem byl kempovat, že v kempingu jsem viděl vlastně chlapy. Já jsem úplně zapomněl, že jsem si tuhle objednal, taková obyčejná zvyše, že jo. Ale to jsou pěkná. A já jsem tam viděl kempovat ty chlapy a oni nosili na hlavách klobouky s pérama a barevné paruky. A já je tak pozoroval, říkám, co to vlastně jako je? Je to ta krize středního věku schovaná za tyhle věci, anebo je to oslava? Oslava toho, že už prostě jsem dál. Nevím. Mimochodem, nevíte někdo, proč se tomu říká paruka? Já jsem to neskoumal. Říkal jsem si, proč se to jmenuje Pavlas? Proč to je paruka? Tak. To by bylo mít takový vlasy znovu, co? Ještě se mi teď spojuje ta paruka. S jedním člověkem, který ho neznám osobně, s Cher, ta vystřídala paruk. A teď jsem koukal a říkám, proběračníš, nemohu být chvíli jako drag, jako queen trochu. O čem by ten život byl? Třeba si teď budu tady střídat paruku jednu za druhou. Já už jsem měl na hlavě, kde co. Navíc je úplně zcela očividný, že nejsou moje, že? Mě docela dost dobře znáte. Připadám si trochu jako Jana Smutná po 20 letech. O 20 kilo těžší, s rázkama kolem očí. Jojo. Je to fajn na chvilinku omládnout. Je to fajn. Blbě se s tím asi koupe, že jo. Ten si představoval, že jdu do bazénu, zaplatím vstup a ve městě naháněj, kde jsem se tam jako vzal, protože nemám na vlasy. Na hlavě paruku. Delfíní šakty, no prosím vás. No prosím vás, co to s tím má společného? Třeba se to dozvíme. Delfíní šakty. My jsme tady už delfíní šakty měli a už jsme si o něm obšírněji povídali. Delfíní šakty. A krize středního věku. To, abych si znovu otevřel ty skripta delfíního šakty, tak mi dejte chvilinku. A já si to tady najdu. Třeba tam něco k tomu najdem. Kam já to musím? Tak, skripta otevřít. Tak, jenom si to v rychlosti. Umožňuje naslouchání téma smrti, odsávání negací, jenom si to tak prolítnu. Vyjmutí z reality, v komatu šoku po otřesu v krizi. Jo, obraceč toku energie. Vyčištění traumatu z dětství. No, teď mi tam nic jako z toho nepinká. A
Asi proto, že jsme o něm hovořili. No, dobře, tak jsem si to zavřel. Nic mi tam z toho nepinklo teď. Dobře, počkám si, co mi přijde, delfínišek. Delfín je krásně holej. Takový hladký. No, možná je to smíření se s tou holostí. I když se tak jako na tu kartu dívám, tak mi chodí, že jako člověk si najednou připadá jako delfínek. A co je na tom špatného? Já nevím, jak vy, já mám od dětství jako uložený paruka rovná se zlo, jako ve smyslu, že jsem neslyšel nikoho ještě hovořit pěkně o paruce. Což neznamená, že nikdo o ní hezky nemluví. A možná je to o tom srovnat si to vnitřně k té paruce. Jako když s ní nic nezakrývám. Jako když je to prostě jako součást mýho sebevyjádření. Tak proč ne? Uvažovali jste někdy o paruce? Třeba máte zrovna řídký vlasy. Říkali jste si, vždycky jsem chtěl mít víc vlasů nebo dlouhý vlasy a v dětství mi ty vlasy ostříhali a furt mi je stříhali a zakazovali mi je barvit a mně přišlo hodně zajímavý, že moje maminka mi říkala, že mi přece kolem vlasů nic moc nezakazovali, že jsem je měl taky dlouhý, ale vlastně jsem je nikdy nemohl mít narostlý jako dlouhý, jo? Že to měl jsem třeba mikádo nebo tak. Jo. No a teď vám zmizí vlasy a jako kdyby zmizela část vašeho sebevyjádření. Jako kdyby. Delfíni šakty. Shodně se mi to spojuje teď delfíni šakty jako srdeční šakty z Melchizedeka, delfíní šakty pro třetí oko. Takový kolečko, jako uvolnění nějakého zármutku. Může být třeba paruka takovou terapii na uvolnění zármutku. Já vlastně najednou začnu sám sebe vidět jinak, než jsem se viděl doposud. Najednou si třeba nepřijdu tak depresivní, nebo tak smutný, nebo možná si to lidé s vlasy jako neuvědomují. Já mám ty svoje vlasy vzadu, samozřejmě, jo, ale víte, jak to myslím. Delfíní šakty. A jiné, jestli jsem vám sem dal kartu, no, tak já to tam pak nikde ne, na to nahodím. Něco mi tam chodí z hravostí těch delfínů. Jo, že proč bych si nemohl hrát s variantama sebe sama, pokud to tak cítím? Proč bych si nemohl vzít dneska hnědý vlasy, zítra fialový, potom zelený, bílý, dlouhý, šedivý, i šedivý paruky se vyrábí, že jo? Proč bych si nemohl hrát jako s možnostmi? Jenom protože se někdo na mě podívá a řekne, o, ztratil soudnost. Nebo... A teď mi chodí, že za těmi odsudky toho člověka, který nosí tu paruku, jsou prostě nějaký nevyřešený věci, jako nějaký druh vnitřní bolesti. A teď se mi znovu vybavuje historka mé maminky, kde mi něco vyprávěla. Ale vlastně vy sami si můžete v životě najít nebo vzpomenout si na osobu, která je jako, nebo která se vám pozdává jako hodně zlá. Že na vás všechno vždycky skritizovala.
Já taky mám teď takovou čerstvou zkušenost a přitom je zajímavý, že ty lidi sebe tak nevidějí. Jo, že jsou vlastně zlí. Ještě to dokážou schovat za milej úsměv. Nebo dokážou říct, ale já takový přeci nejsem. Takový trošičku ještě se mi tam vybavuje postava z filmu Ďábel nosí Pradu, jo, co hrála Meryl Streepová. To taky vlastně není zlá. Postava jenom se tak jako projevuje, že? Citronový čaj. S čím to? Se zázorem. Přemýšlím, že jsem si dělal ještě lymfatický. Takže si říkám, je to vlastně jako odvaha nosit paruku v dnešní době? V dnešní době by se dalo říct. Asi záleží na tom, kde žijete. Jak se tam na vás lidi dívají. A chodí mi říct, musí být asi hodně divný potkat člověka s parukou, bez paruky, s jinou parukou. Je to podobné, jako když jste na vesnici a bydlíte tam a najednou vidíte, že někdo jede a není to ten člověk z vesnice a tak ho jako pozorujete. Je to o tom být výstřední, jako připustit si pro tu chvíli, jo, takhle to mám. Delfíní šakty a hravost mi tam chodí pořád. Hravost, hrát si. Můžu si hrát jako dítě. Teď jako děti, já nevím jak vy, jako dítě jsem se hodně jako převlíkal třeba. Hrál jsem divadlo pro rodiče, pro babičku a pro dědu. A tohle to všechno, to hraní si, jako z toho života se vytrácí. A člověka to vede do takové všednosti a všedních dnů. Takže možná je to i vlastně způsob, jak vrátit tu radost do toho života. No jo. Delfíní šakty. Teď mi chodí vytáhnout ještě jednu kartičku. Tuhle jsme tu už měli, tak jenom by se nám to nějak rozšířilo. Já myslím, že časem takhle hovořit o smrti, no to jsem si teda pomohl. Hovořit o smrti. No, ale ve vztahu třeba k paruce. Viděl jsem teď, zaparkoval jsem v Koberovech a viděl jsem tam jednu, myslím, že na tu dálku, nevím, nějakou holčinu, která byla zřejmě po nějakém léčení, neměla vlasy a byla úplně v pohodě s tím. Vypadala, že je s tím úplně v pohodě. Ale přece jenom jsou lidi, kteří na určitý okamžik jako kdyby to potřebovali, mít tu ochranu v uvozovkách. Hovořit o smrti. Nevím, teď se mi to pojí s tím delfínem. Smrt delfína. Smrt delfína, to je zajímavý, protože to jsem tady naťuk v minulém videu, tuším právě, když jsem hovořil o delfíním šakty, protože si sám pamatuju sebe jako delfína, který ho zabili. Ten moment, kdy jsem dostal tenhle ten vhled, byl velmi neobyčejný, protože jsme tenkrát spolu s Kranty ještě, což byla moje kolegyně, kamarádka, jeli na plavbu za delfíny a pozorovali jsme delfíny z jachty. A já jsem měl najednou dojem, že jeden z těch delfínů mi vystřelil na dálku jako světelný šíp. Jako do třetího oka. No a mě v tu chvíli začalo být strašně zle, že jsem se dostal do nějakého šíleného procesu a musel jsem rychle jako do vody. A tam jsem se točil, dělal jsem takovou vrtulku. A
později mi to ještě s pomocí vhledu, který mi Kranty tenkrát dělala, mi to vlastně došlo. Což bylo docela silný, protože já jsem vlastně nevěděl, proč mě to za delfíny tak táhne. Jo. A to není, že bych měl nějakou velkou zálibu v delfínech a že bych jim nějak rozuměl víc než kdokoliv jiný, ale jenom pocitově to byla docela síla. Jo, že jsem si třeba dřív maloval delfína. Jako, ne, že bych maloval delfínky, to ne, ale když jsem třeba maloval obrázek pro léčení mojí duše, tak vždycky tam vyšel ten delfínek. No a ve spojitosti s tou krizí středního věku mi to vlastně chodí jako oddálit pocit, že jsem blíž k smrti. Doktoři, a určitě jste to od nich taky už slyšeli, mě to překvapilo, že jsem to od doktora slyšel poprvé ve 36 letech, kdy mi řekl doktor, a co chcete, teď už máte půlku života za sebou. What the fuck? ale je to tak vlastně, že se přibližujeme jako k té smrti. Pro mě bylo ještě hodně důležitý moment, když zemřela moje babička a když jsem nesl rakev. To bylo poprvé v životě, co jsem nesl rakev. A taky ten moment, kdy a jsem šel se svým bratrancem na hřbitov v Tatobytech. A tam, když jsme kráčeli mezi těmi hroby, tak se mi vybavilo, kolikrát jsem tam kráčel s dědou a s babičkou, za těmi, co tam jsou pohřbený, jako z té naší rodiny. A najednou mi došlo, že jsem jako už v úloze nebo v roli toho dědy. Jestli mi rozumíte. Jakože už jsem zase krok blíž k vlastní smrti. A to jsou takovýhle jakoby momenty, kdy si to člověk jako uvědomí. A nevím, jestli můžu říct, že se tím těžko srovnávám. Ne, mně to spíš přišlo jako obohacující v tu chvíli. Ale pak jsou nějaký části té bytosti, která vlastně jako nechce. Tak která tady chce zůstat, která chce být stále jako věčně mladá. To byl nějaký film, ne? Já to byl Zemřít mladý. Tuším, že to byl oblíbený film mojí sestřenice. To byl nějak trhák v té době. V 80. 90. letech, nevím. Julia Roberts tam hrála. Nevybavuju si to teď. Já jsem to pak viděl, ale už přesně nevím, o čem to je. Hovořit o smrti. Jako kdo z vás byl přítomný jako smrti? Kdo z vás byl jako účastný té smrti? Asi ten, kdo pečoval kdy, že jo, o umírajícího. Pro mě to byla hodně silná zkušenost pečovat jako o umírajícího. Hodně bolestná. A pak mě vždycky překvapovalo, když někdo říkal, to byl krásný zážitek, odvíst toho druhýho na ten břeh. Říkal jsem si, asi jo, asi jsou lidi, kteří to tak mají, ale já jsem to zažíval úplně jako jinak. Jakože člověk dostane to, na co je připravený samozřejmě, jo. Ale z hůry to zařídili, aby v ten moment nikdo u toho umírajícího nebyl. Nahoře to zařídili tak, že jsem prostě usnul. I když jsem byl takzvaně na stráži. A
vybavuje se mi ještě takový moment, kdy jsem se staral o jednu farmu a z ničeho nic tam začaly umírat zvířata. A dost jako nepěkně v křečích a tak. A já jsem měl na výběr buď je nechat umírat jako v těch křečích, anebo jim jako pomoct. A nejdřív jsem jako viděl jedno kůzle umírat a já, kolem něj se začaly shromažďovat ostatní kůzlata a v takový jako pospolitosti pak poodstoupili to kůzle zemřelo a ostatní se zase jakoby vrátili, ale už mu vůbec nevěnovali pozornost a už chodili přes něj. To bylo velmi jako zajímavý, protože když pak umíral můj děda, tak to bylo velmi podobný v tom, jak jsme se sešli jako celá rodina, takhle jsme jako obestoupili. Pak se někteří jakoby vzdálili a já jsem usnul a děda zemřel. A pak jsme se už k němu zase vrátili, až když byl po smrti. Bylo to jako hodně silný i v tom, jako umít toho dědu, umít toho zemřelýho, umít to tělo, jako to poslední rozloučení, zavřít oči. A nejbolestnější pro mě bylo jako zavázat hlavu, aby v posmrtné stuhlosti pak neměl třeba otevřenou pusu. To bylo hodně silný a hodně bolavý, protože pak vidět toho dědečka s tou zavázanou hlavou, to bylo jako z nějaký pohádky, když někoho bolí zub, jak se to vždycky tak malovalo, ten šátek s tím uzlíkem na hlavě. Hovořit o smrti. Jo. Takhle to asi dneska nechám. Nechte to v sobě pracovat. No a my se uvidíme. V pondělí? V pondělí. Ještě nevím v čem. To mi přijde. Tak pa. Thank you.